první letní víkend bude chladný. Meteorologové očekávají proměnlivou oblačnost, přeháňky a nejvyšší denní teploty mezi 14 a 18 stupni Celsia. V noci rtuť teploměru klesne nejníže k 7. V sobotu povane nárazový vítr. V minulých dnech se objevily zprávy o nutnosti oprav ocelové konstrukce jihlavského zimního stadionu. Podle vedení města jde však jen o běžnou údržbu a příprava hokejistů na následující sezónu není nijak ohrožena. Tréninky, jejich celkem 16, maximálně 20, budou se opravovat v následujících dnech. Momentálně již odešla objednávka specializované firmě, která práce provede. Nastoupit na stadioniště mají 11. a práce dokončí 20. července. Takže poslední týden v červenci již bude na svém stadionu běžné léto, kde jsou důsledky. Začátek letních prázdnin se blíží a policisté v souvislosti s tím připravují sérii dopravně bezpečnostních akcí. Na účastníky silničního provozu budou na Vysočině dohlížet už tento víkend. V dalších 2 měsících se pak kromě dálnice a silnic první třídy zaměří i na komunikace v turistických a chatových oblastech. O loňských prázdninách se v kraji stalo 840 dopravních nehod, což představuje 12% meziroční nárůst. Zemřelo při nich 6 lidí, což je 2x více než za stejné období roku 2016. Třebíčský rodák, historik Michal Stehlík, v pondělí osobně provedl Jihlavany výstavou ke 100. výročí vzniku Československa. Jako autor ji vytvořil na prostranství Vysoké školy polytechnické v prostoru někdejší staré nemocnice. Jak dále informovali Jihlavské listy, ve svém výkladu se zaměřil na zásadní rozdíly v chápání společného státu Čechy a Slováky, ale také apeloval na pozitivní vnímání celého tématu. Na konci srpna bude Vysočina Arena hostit mistrovství světa v letním biatlonu. Nejenom proto je nutné rozšířit asfaltové tratě a dráhy pro kolečkové lyže. By po dokončení té rekonstrukce měla v nejdelší variantě mít až 4 kilometry, což nás bude dělat opravdu světový areál. Důvodem je změna pravidel pro letní biatlon a taky fakt, že stadion vznikal především kvůli zimnímu mistrovství světa v biatlonu v roce 2013 a od té doby se řada standardů posunula. My chceme držet krok s těmi světovými trendy a proto některé úpravy volíme i sami na základě zkušeností, které získáváme od ostatních pořadatelů. Kromě samotného stadionu se práce dotknou také prostoru u autobusů a samotných tratí. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.